Praha postupně otevírá nové fitparky v jednotlivých městských částech. Na Velké ohradě v Praze 13 stojí už 48. sportoviště z plánovaných 55. Město společně s Českým olympijským výborem do celkového projektu zainvestovalo 33 milionů korun. Městské části mají řadu parků u škol nebo tady jako zde ve Vintroblocích a říkali jsme si, pojďme vyzvat, ať oni si řeknou, že starostové, kde to chtějí a my jim to zaplatíme. To se povedlo, peníze jsme dali na více než 50 městských částí a příští rok bychom chtěli uvolnit peníze na to, aby takhle modelové dny, jako je tady, byly na příští městskými části, aby se vlastně lidé mohli s odbornými trenéry přijít naučit, jak na to posilovat, ale napříč generacemi. Nemá to být pro děti, má to být i pro seniory a pro všechny, kdo zde žijí. Byla tady snaha nějakým způsobem rozpohybovat lidi, přivést je ke sportu a myslím, že vždycky potřeba takový ten poslední impuls, který přesvědčí toho člověka, že veme ty kecky a jde běhat, nebo veme ty kecky a jde se zasvičit. A to si myslím, že tohle by mohlo splnit. Vzniklá sportoviště slouží široké veřejnosti a vydat se sem může každý už od 8 let. Na ploše 200 metrů čtverečních jsou rozmístěna stanoviště s běžeckou dráhou, stanicí na zahřátí těla a stanicí na procvičení nohou, rukou a zad. V rámci spolupráce mezi městem a Českým olympijským výborem jsou jednotlivá sportoviště také uspůsobena pro trénování jednotlivých disciplín na dětský olympijský víceboj. Je to projekt, který je zaměřený pro základní školy a vlastně všechny děti na základních školách. Děti v průběhu školního roku plní jednotlivé disciplíny, olympijský diplom má 8 disciplín, olympijský odznak musí splnit 10 disciplín. Součástí olympijského odznaku je pak soutěžní model, který se skládá z několika okresních a krajských kol. Sportovní akce pak vrcholí vždy v závěru roku republikovým finále. Kristýna Svobodová, Televize Praha.